Vítám vás u dalšího mého videa a tentokrát se podíváme na příklady, které se týkají Pythagorovy věty. Co tedy o ní víme? Na mém Instagramu, kde mě rozhodně nezapomeň sledovat, jsme si říkali, že platí pouze v pravouhlém trojúhelníku a její základní vzoreček zní c na druhou se rovná a na druhou plus b na druhou, který můžeme dále upravovat podle potřeby. A teď už se tedy pojďme podívat na první příklad, který jsem si pro vás připravila. Máme vypočítat délku odvěsny E v pravouhlém trojúhelníku EFG a přeponu G, která má 17 cm, a odvěsnu F, která má 15 cm. Naším úkolem je teda vypočítat odvěsnu E. Nejlepší způsob, jak si tohle můžeme poznamenat, aby jsme se v tom nestratili, tak je dobrý si všechno kreslit. Takže já tady nakreslím pravouhlý trojúhelník EFG, kdy G je přepona, tudíž pravý úhel musí být u vrcholu G. Když trojúhelník bude, tady musí být G, díky tomu tedy víme, že strana G, neboli přepona, protože to je nejdelší strana a leží proti pravému úhlu, měří 17 cm. To je naše nejdelší strana, takže strana E určitě nebude mít více jak 17 cm. A taky víme, že strana F, jedna z odvěsen, měří 15 cm. Vzoreček, který nám řekli a který už jsme si říkali, je tedy pro Pythagorovou větu c na druhou se rovná a na druhou plus b na druhou, kdy c na druhou je tedy přepona a b jsou odvěsny. Naše přepona je v tomto případě G. My teď přeponu známe a neznáme stranu E. Ta nás čeká, to musíme vypočítat. Takže my potřebujeme vypočítat stranu E. Takže pokud bych si E určila a F určila B, tak C by bylo G. Pokud potřebuji vypočítat stranu E, tak E na druhou se rovná G na druhou minus F na druhou. A to je náš vzoreček, se kterým teď budeme pracovat. Takže dosadíme do vzorečku. E na druhou neznáme, takže E na druhou opíšu. G je 17 cm, takže 17 na druhou minus F na druhou je 15 na druhou. Tyto vzorečky si nemusíte pamatovat, protože buď můžete mít kalkulačku u testu, pokud to vás teda vyloženě nechtějí, ale do přijímaček si to pamatovat nemusíte, protože na poslední stránce tyto příklady najdete. Právě mocniny od desítky se tam vyskytují. Jinak tedy 17 na druhou je 289. Minus 15 na druhou to je 225. 289 minus 225 je 64. A když potřebuji vypočítat samotný E, tak to musím odmocnit. Tím pádem E se rovná 8 cm. Jako další příklad jsem si připravila trošku jiný způsob zadání, který zní tedy takhle. Žebřík délky 6 metrů je opřen o zeď tak, že spodní konec žebříku je od zdi vzdálen 1,6 metru. Do jaké výšky na zdi sahá horní konec žebříku? Zase doporučuji si nejdřív nakreslit náčrt. Takže máme zem. Tady máme nějakou tu zeď. A tady bude žebřík. Tak, my tedy víme, že žebřík má 6 metrů a je vzdálen 1,6 metru od baráku. Od zdi. Tu výšku té zdi, tak si ji označíme jako V
A dá se snažit vypočítat V. My přeponu nejdelší stranu známe, protože tady je vytvořen pravý úhel. A budeme tedy počítat jednu z odvěsen. Takže zase budeme upravovat vzoreček jako například a na druhou se rovná c na druhou minus b na druhou. Takže pokud a je naše v, tak si napíšu v na druhou, c my známe, to je 6, takže 6 na druhou minus 1,6 na druhou. To je vzoreček, pomocí kterého teď zvládneme vypočítat, jak vysoko nebo do jaké výšky sahá žebřík. Takže v na druhou opíšu, 6 na druhou je 36. Minus 1,6 krát 1,6. 16 na druhou, když víme, je 256. Když jak je to zase v tabulce příjmeček. Takže 1,6 krát 1,6 musí být 2,56, protože máme jedno místo za desetinou, jedno místo za desetinou, takže tady musíme posunout o 2 místa a tam dát čárku. Takže si dopíšu 2,56. V se rovná 33 na druhou, 33,44. Ale já potřebuji počítat samotný V, takže to musím odmocnit. Dostanu 33,44 v odmocnině. A to, když opravdu odmocním, tak dostanu zaokrouhleně samozřejmě 5,78 metru. Takže do necelých 6 metrů. Tak to takový rozdíl nevytvořilo. Sahá náš žebřík. No a jak by si z tohohle téma chtěl procvičit víc, tak se přihlaš k odběru na mém Heromatica online, kde najdeš další verzi tohoto videa. Najdeš tam také pracovní listy, přehledy vzorečků a mnoho dalšího. A to je tedy pro dnešek vše. Pokud se ti to líbilo, tak hoď like a odběr, ať ti nic neunikne a já se budu těšit zase příště.